Ta sovinka začíná zase papat. Mám tam noc auto. A co s tím bobe? Chceš? Si můžeš nandat můj kostým. Tak to nejsem. Já nevím jak. No tak to sněste, ne? No. Ještě tam na kamne. A rukou. Kde nevidí. Napravě se taky kouká potom. No, to nemáte na jednou na jeden den na svězení. Niko. Niko. No, to je ty. Už je to možný, že to bylo. Ne, to ti stačí, Lukáš, prostě to. Aha, jasně, já to mám méně, jo. Já to mám dát. Sem, nahoru, jo. Koukáš, že si papáš správně? Ne. Táta drží, máma dává. Pořád se kouká na sebe. Kam to hnu, vidíš? Dneska nám lidi dávají speciální bábo.